Život rodiny Černých je celý ovlivněn fotbalem. Ten si v rodině předávají z generace na generaci. Pavel Černý starší dosáhl prostřednictvím fotbalu řady úspěchů. Dopustit nedá na působení v Hradci Králové i v dalších klubech. Pak Sparta Praha, to bylo už o něčem jiným. Tam se jako úspěchy počítají. Tam jsem jako získal dvakrát mistr republiky a jedno vítězství z Československého poháru. Tam samozřejmě ty hráči byli lepší, samozřejmě skoro každý reprezentant. A tam se hrál dobře, jako po fotbalové stránce určitě nejlepší angažmá. No a pak se mi poštěstilo se dostat na druhou stranu zeměkoule do Japonska na 2,5 sezóny a tam to bylo zase o něčem jiným, ale zase si nestěžuju, nádherný život, perfektní lidi. Pavel Černý starší pro fotbal dokázal nadchnout i své dva syny. Začalo to tím, že už jako malí jsme hnedka od začátku chodili s tátou na tréninky, sledovali jsme zápasy, táta se nám věnoval, kopal si s náma, takže tam někde hnedka zakořenila ta láska k tomu fotbalu a měl jsem vlastně i to štěstí, že jsem do ničeho nebyl jakoby nějak nucen, prostě kdyby říkal, že mě to nebude bavit, tak prostě toho nechám, že jsou jiný sporty, kdyby mě něco bavilo, ale nakonec jsem u toho zůstal. Sportovně založená je i paní Černá. V souvislosti s fotbalem na ní padlo nejen praní fotbalových dresů. Naučila se být v tomto ohledu tolerantní a nad věcí. Mně to přišlo tak normální, protože já jsem sportovala, bratr sportoval, pak to přišlo tak nějak normálně, obecně a hlavně jsem měla příklad v babičce, jako v Pavlově matce, protože ta je teda neskonale prostě strašně, strašně hodná, vstřícná a obětavá. Jo, tak chtěla jsem být taky taková. Opravdu, i když je to tchýně, ale perfektní tchýně. Pavel Černý mladší stále hraje za hradecký klub. Tak teďka hraju tady v Hradci, prošel jsem si v Čechách, kromě vlastně Hradce, už jenom Jablonec, kde jsem strávil půl roku a potom jsem si zkusil 2 roky v zahraničí v Kazachstánu, vrátil jsem se sem a vypadá to, že už tady to asi dohraju, protože v tomto věku, když už mám 30, tak už zase nejste pro ty kluby tolik perspektivní, takže to vypadá, že už tady asi skončím v tom Hradci ještě. Ale doufám, že ještě tak 5 let bych si tady mohl zahrát. Rodina Černých si život bez sportu neumí představit. Hradec Králové vnímají jako ideální město k bydlení. Tak v Hradci se mi moc líbí, je to krásné město a rozhodně bych tady dokázal si představit zůstat se na celý život, protože je to takové malé, všude to je blízko, je tady jak sportovní, tak kulturní vyžití. Město se opravuje, ať už třeba Benešova třída, kde vlastně jsem strávil 27 let života, tak teď, když se tam opravuje, jak to vypadá hnedka hezčí, je tady divadlo, kino tady je, vlastně člověk si může vybrat navíc hnedka, sedne na kolo a za 10 minut je v lesích, takže jako tady opravdu to je takový všeobecný a já jsem tady moc spokojený.